Oha amigo, tady pan Oliva s mým prvním videem. Je to na Hearthstone. Hearthstone je taková kartní hra, kde se přebýváte, děláte budy a ne, prostě máte to různě rozestavené kartičky. Víte, že už jsem tady splnil úkol 20 minions. Jo. Já mám vyhrát 5. Teď tady vidíte mýho hosta Koťa 001, pozdrav do videa. Dneska si s ním budu dávat všechny 3 bitvy, nebo kolik jich bude, si dám proti němu. Budeme hrát s různýma postavama, aby to bylo takový jiný, tak budeme hrát vždycky jedno kolo a každý bude mít jinou osobu. Budeme hrát 3, já tady mám přesně 3 osoby, tady mám ještě Azy 3 osoby a ty nebudu hrát, protože za ně se mi hraje špatně. Za Variora, jo? Za Variora? Jo. Takže já si dám jako první postavu moje nejoblíbenější postava je tím pádem Hunter, jak můžete vidět, mám ho v level 19 a prostě super. Bože jo. Právě super. Super. Takže pokud se mi povede nějaká bitva dobrá, ale to musím hrát kasuálka nebo rankedy, tak bych mohl rozbalovat konkrétně balíček. Tak. Nevím, jestli slyšíte dobře ten zvuk. Jestli ne, tak se to pokusím do příštího videa zbavit. A podle Majexna, to je dobrá karta. Destroy enemy minion, damage beat this minion. Lehký, zaútočím na jednoho osobu a tím pádem ho automaticky zdemoluju. Takže vůbec nemusím bát na tyhle ty útoky, ty mi jsou úplně k prdu, takže, ale má to do hodně životů, což je hodně dobře. Teď použil, Firebarexe, ach jo, minus 3 životy. Tak, teď můžete vidět, že můžu použít jenom tohleto, protože nic jiného nemám, takže použiju tohle. Tomu bere 2 životy a teď dám end turn a to znamená, že ukončím bitvu. Takže můžete vidět, že mám jiné karty než normální karty. To je tím, že jsem vyhrál jednu bitvu. Kasuálka jsem vyhrál a tak se mi to zúčtovalo a dostal jsem tyhle karty. Tak, co teď můžeme použít? Takže použijem tohleto samozřejmě, protože to je dobrá karta, vidíte, bude to taunt nebo charge, tak je to. Co to je? Jo. Abych vám to vysvětlil, dám tam třeba tohle, tak místo toho, aby tam měl jedno, což znamená other friendly minions have 1 attack, to znamená, že ostatní moji tady ti budou mít plus 1 atak, takže nebudou útočit 1, ale budou útočit 2. Tak, teď se koukejte, vidíte, má tady 1 a teď se mu to dělá zelený na 2, což znamená, že útočí 2. Tak. Tady příště použiju tuto kartu, protože mám spell 1 damage, a ne, tak to nepoužiju, protože ajaj. No mně to je jedno, protože stejně ještě žiju, takže když teď použiju tuto kartu, tak bude 5 ubírat, výborně. A tady tam bude ubírat 3. Nádhera. Takže vidíte, že tady ta karta se fakt vyplatí použít, to je docela dobrá karta. Spell 1 damage, to je, že tady místo 3 budu mít 4, takže ho pořád můžu zabít tohle, ale to si počkám na další, aby to bylo. Tady to je dobrá karta, tu teď využiju, to je, až tady tu použiju, tady ta karta, že když dostane jeden zásah, tak se mu zvýší útok. Takže taková dobrá karta.
na to seru. Tak, vidíte tady moji očarovanou kartu, protože kvůli tomuhle, tak dává 4. Tady ta karta, když ji použiju, to použiju příště, nevím, jestli se mi tam vejde. A sakra. To dělal dobrý, tak to byl. Ajaj. Bum. Bum. Tak víte, že mám 12 a teď si myslím, že to skončí. Teď si myslím, že to skončí. Že 2, 3 a 5 a ještě 3. Takže víte, že první bitva se podařila mně, takže je to 1-0 pro mě. To bude 3-0 pro tebe. No, já to hraju díl, že jo, a já když hraju nějakou hru a jsem do ní zažraný, tak ji hraju často, takže mám tady docela dobrý karty, no. Jdu si Huntera, jo? Jo, tak já si vezmu Warlocka, to je druhá postava. Taky docela dobrá, má vidí taky dobrý karty. Počkáme, až on si sebere deck. Já to píše, ať počkám na tebe. Se musím vyzvat. A konečně. Tak, když to vidíte, tak dolů do komentářů pište, jestli byste chtěli nějaký další díl z Hearthstoneu, nebo byste chtěli natáčet nějakou jinou hru. Mám tady FIFA World, kterou plánuju natočit. A mám tady FIFA 14, kterou taky plánuju natočit. A různý takovýhle hry bych plánoval natočit, takže... Třeba Antune tady mám. Pak můžu natočit ještě Happy Wheels, který plánuju natočit, jo, plánuju. Se jim povedli. A ještě nevím, co tady je, Rust mám, Minecraft tady mám, čarovný Minecraft tady mám. No prostě různý hovadiny. Jo, takže simulátor. Znáte mě, Eurotrack Simulator zde mám taky. Já už hned použiju tuhle kartu a discarduje se mi 3. Tak. Výborně, tady ta karta je dobrá, to, že když se zabijete, tak se poskládá golem 2-1, to znamená 2 útoky, 1 život a se poskládá automaticky. Výborně, tak tady ta karta je taky dobrá docela. Jo, jasně, bude dobrá vždycky. A tak my tohle zničíme a ještě si vezmeme jednu kartičku. No, tak tady ta kartička je fakt dobrá. Pardon. Energy 3 plus attack, to znamená, že pokaždé, když ho zasáhnete, tak bude mít 3 plus attack. Tak. Víte, že musím takhle udělat, jinak by to nešlo. Pak zde tady mám jednu dobrou kartičku, kterou použiju hned po tomhle kole. Jmenuje se Senjing Shield Mesta. Je to Taunt 3-5, je to milion. A líbí se mi jeho křik. A sakra. A teď to přijde. Takže že máš nějakou speciální kartu. No. Tak pojď, dej jim tu, ne? Halo? Já, Tauntinko! já si No do prdele. Ajaj. Teď si zabil svoji special kartičku, takže... No a teď použiju tady ty 2 kartičky, pokud mi nepadne nějaká dobrá. A 3 a 3 je 6, to nepoužiju. Deal 1 damage. Tak, už má jenom 1 život a já jsem si tady použil taunta. Příště 100% použiju tohohle, kdyby měla padnout jakákoliv karta.
to byla nějaká šestková, tak ji použiju, ale tady tu kartičku tu mám teď a sakra. Aha, musí na tamta. Takže jestli mi to teď vyjde, tak zabiju tamta, který ubírá nejvíc. No, to se určitě stane. Protože ty ho můžeš сказать. A já teď použiju toto a toto. Ušetřím si životy a zabiju mu tamta. Tak. Vypadá to, že stav bude srovnaný na 1-1 a teď to vůbec nevypadá dobře. Vůbec to nevypadá dobře. Musel bych se hodně snažit, abych mu ty 4 životy ubral. A to je dobrý. 6. Tak. RIP. Vidíte, teď se z toho poskládal ještě jeden, takže já o nic nepřišel a ještě si tam hodím jednoho tauntíka. A hra se myslím obrací. No. Vážně. Výborně, ještě žiju. Ještě. Boom. Boom. Tak. Já dám end turn. A teď musím hodně dbát na sebe. Protože jestli mi dá jeden damage, tak... Tak stav je srovnaný na 1-1 a teď se rozhodne. Já mám v zásobě Warriora a ty musíš taky třetího nějakýho. Už mám. Já si nemůžu tohodle. Ale nesmíš stejnýho, kterýho jsi měl. Já si neberu, si beru jinýho. Výborně. Warriora. Já mám toho paláži. Tak dělej, tak pojď. Jo, dobrý, ok. Jo, jenom o té FIFA World. Mám tam docela dobrý tým, jako Diego Lopez, Fernando Torres, Karim Benzema, no. Ach jo. Takže já jako první tak použiju tuhletu kartičku a zároveň tuhletu kartičku, která ubírá 3 životy. Můžeš. Tak, už začínám převahovat, pak použiju tady toho. Charge je, že útočí hned, takže minus životy. Tady mu pošle poskoka, který je 1-1. A tohle to použijem a zase 3 životy minus a zabije mu poskoka. Ale ty jsou taky zničíš. No co? A zabil jsem tě poskoka. Tak, použiju dalšího poskoka. Silverhand Recruit. Mně nezbývá nic jiného, než použít tohle. Příští kolo budu muset taky použít asi tohleto, protože nic jiného nemám. Tady to bych použil na ní a to bylo trošku dobrý. No. A dalšího poskoka využívá. Tak jako, kdyby si dělal A pokud... karty, tak by si... Výborně. Tak a tohle... A boom, už má jenom 20, já mám 33, kdyby se to tak dalo vzít. A příští kolo používám tady tu kartu. Tady ta karta je dobrá, docela dost. Boty Bay Bodyguard, takže mě chrání, protože je to Bodyguard. Je to dobrá kartička, jo. A já tady nechci říkat co, protože on by to slyšel a... On to neslyšel. Tak proč si použil? Tady máme skřeta.
to použil blbě. A Taundingo, víte, a teď použiju jednu kartičku, která je lepší než ta předtím. Jako vážně vám. A zabiju tohodle, zabiju i sebe, ale to mi nevadí. Protože on teď musí obětovat svoji kartičku, aby zabil mého Taunta, Lord of the Arena. Tak, co použiju? Žádnou chvilkou kartu. To nepoužiju. Tohleto. Tak. Jak to... Já teď nevím, jestli mám to risknout a zničit si svýho, Mohl by to pro... anebo si ho pak vylepšit. Teď si vylepším toho, ale mít stejně jak tenhle ten. No tak jo. Probnul jsem to, když mám tady ještě osmičkovou, bere osmičku, ale já teď použiju jednu dobrou kartu, no tak ne. Tak nepoužiju jednu dobrou kartičku. Nebo mohl bych ji sice použít, ale byl by to hodně velký risk. Tak tohle použijem. Tohle použijem. A já nevím, jestli tohleto nebo tohleto. Jak to je? Jo, že mu to dát 2 atak. Tak takového vybombardujem. Jsem sice měl dělat víc, ale... Tak ho mám zabít, levýho nebo pravýho? Ale... Tak. A teď mi ubere 12 životů. 13. Protože má dobrý kartičky. A zběre mi 13 životů. Tak ne, tak mi nezběre 13 životů. Musím mu je zabít, neboli, že by mi je zabil minulý kolo. Už má 12 životů. Kdyby se mi to podařilo, tak ho... Tak. Dělám si srandu. To už opravdu není. Tak jestli mi to aj tu vyjde, tak to bude super. No tak teď je můžu... Výborně. Tak vyhrál jsem 2-1. Byla to dobrá hra. Jestli chcete víc epizod z Hearthstoneu, tak určitě můžete psát do komentářů. Dejte lajky, odebírejte, pokud se vám video nelíbilo, nebojte se, hoďte tam dislike, okomentujte to nějak, co mám zlepšit, nebo co prostě mám ubrat, nebo jestli mám být veselější, směšnější, jestli mám být vážnější, nebo jestli mám hrát s hostama, nebo rankedy, nebo jestli mám probnout arénu, nebo jestli mám rozbavit balíčky a takovéhle věci můžete psát, anebo můžete psát návrhy, jaký hry mám hrát při dalších kolech. Takže děkuji, že jste se koukali na tento díl a vydrželi jste to až doteď do konce. Jste vydrželi tohleto a já se s vámi loučím. A aloha amigo lidi.